Jen málo kdo by si tipl, že právě tolik let už Hudba hradní stráže a Policie České republiky doprovází nejen všechna státnická setkání, slavnostní události a ceremonie, ale také svými skladbami těší širokou veřejnost na řadě koncertů. A právě toto jubileum ovlivnilo také v pořadí už 14. koncert tohoto hudebního tělesa na čestném nádvoří zámku v Lednici. V úvodu koncertu jste mluvil o tom, jak dlouho už sem do Lednice Hudba hradní stráže jezdí. Prozradíte, kolikátý koncert tady na čestném nádvoří zámku si dnes posluchači vychutnali? Jestli se nepletu, tak první koncert byl v roce 2009, to znamená, je to 16 let, ale dva koncerty byly vynechané, jednou to bylo z důvodu covidu a jednou to bylo z důvodu tornáda, to znamená teoreticky 14. řekněme jarní koncert, který je tady na nádvoří zámku. Bývalo to dřív poslední týden v červnu a pak jsme to i s ohledem na počasí to posunuli na květen. Právě květnový termín přináší nejspíše štěstí, protože zatím pokaždé vyšlo skvělé počasí. Nejinak tomu bylo letos, i když to až do poslední minuty vypadalo všelijak. Musím říct, že to byla opravdu takové velice složitá záležitost. My jsme od začátku byli domluveni s paní Kastelánkou, že kdyby jako bylo hodně škaredě, že půjdeme do jízdáren. Celý den ještě dopoledne jsme sledovali meteorologii a pořád to vypadalo, že to bude bez problému a pak těsně kolem té 1:45 začalo se smrákat a prakticky radar začal ukazovat něco jiného, ale že by to mohlo projít do té druhé, že by to mohlo vyjít. A věřil jsem tomu, že nás v tomto počasí nenechá jako každý rok, takže ten koncert proběhne v klidu, v pohodě. Obavy měli také hudebníci. Neměli jste zprvu strach, že vám naprší do nástrojů? No, vyšlo to teda úplně na sekundy, protože zvukovka skončila těsně před deštěm, koncert začal těsně po dešti, to znamená, že jsme si jenom otočili židle, aby nebyly mokré a skovali noty a mohl se začít. Zázrak, opravdu. Hudba hradní stráže si koncert v tak krásném prostředí, jaké nádvoří zámku nabízí, pokaždé užívá, stejně jako návštěvníci. Jak jste se těšili do Lednice? Jako vždycky. Pro nás je to jaksi v šňůře letních promenádních koncertů, kde reprezentujeme policii a taky hradní stráž. Nechci říct běžný provoz, ale prostě každé pódium, ale na Moravě musím říct speciálně 2 štace Lednice a Luhačovice jsou teda ty obzvlášť příjemné a vždycky pěkně vypečené a navštěvované. Venkovní promenádní koncert má podle šéfdirigenta orchestru Václava Blahunka svá specifika. Program hudebníci přizpůsobili také místu konání. Přizpůsobujete dramaturgii koncertu speciálně tomuto prostředí nebo vycházíte z celkové sezóny koncertní? Samozřejmě. Vždycky připravujeme speciální program do toho kterého prostředí a máte pravdu, ano, když je těch venkovních koncertů více, tak je to kvázi taková šňůra o jednom programu, případně se přizpůsobujeme našim solistům, že máme víc populárních, takže podle možností. Jako první zazněly známé skladby z filmu z policejního prostředí, které příchozí naladili na tu správnou notu. Zaznělo několik policejních písní, tak znal jste všechny nebo vás něco i překvapilo? Ne, tak to jsou, já jako koncerty hudby navštěvuji pravidelně i na jiných místech a to jsou standardní hity z filmů, které prostě jsou světově známé, to byl Četník ze Saint-Tropez nebo James Bond, takže to jsou známé skladby. Většinu koncertu ospívala jako už tradičně solistka Gabriela Urbánková. Závěrečné písničky z pera Richarda Millera si střihli jeho celoživotní fanoušek a také člen kapely Richard, která v rámci Hudby hradní stráže působí, Josef Tata Ferda, který se zároveň doprovodil na kytaru. Touhle kapelou se to teďka jako zúročilo, protože tím, jak máme malou partu, ve které hrajeme Richarda Millera, nejen Richarda Millera, i svoji vlastní tvorbu, tak byla taková, jak to říct, touhá potřeba to zvětšnit i ve velké kapele, což se povedlo díky našemu panu dirigentovi, šéfdirigentovi Václavu Blahunkovi.
Už na svém prosincovém adventním koncertě v zámecké jízdárně se hudba hradní stráže představila v trošičku odlišném, rockovějším kabátě. V tomto trendu se rozhodla pokračovat a tak si příchozí vychutnali zejména ty největší pecky světových rockových velikánů. Máme v tom výhodu, že vlastně kam šlápneme, tam ropa. Na Vánoce to byly takové spíš balady, teď to byly trošku do venkovního prostředí i jaksi svižnější věci. Takže dál, no máme z čeho vybírat, jo, neboť ten světový Big Beat je opravdu nevyčerpatelná studnice a Gábinka zaspívá všechno, z toho vycházíme. Tak hodně štěstí, zdraví. V závěru koncertu, který publikum na nádvoří ocenilo nadšeným potleskem ve stoje, popřál krajský policejní ředitel Leoš Tržil, který má na tradici koncertů hudby hradní stráže a Policie České republiky v Lednici největší zásluhu, orchestru k neskutečnému 80. jubileu. U té příležitosti předal muzikantům obrovský 10kilový dort. Já jsem chtěl, původní záměr byl i ten, že by ten koncert byl jako slavnostnější s ohledem na to, že orchestr slaví 80 let a potom jsme se domluvili na standardním schématu, akorát jsem říkal, no musíme tam něco dát, jako těch 80 jim jenom tak nenechám. Takže do poslední chvíle nevěděli o tom, že dostanou nějaký dort, takže ten jsem nechal upéct a pekla ho jedna místní paní, která peče cukroví, peče dorty a myslím si, že to ten orchestr potěšilo a hlavně to nečekali a můžu říct přesně, že vážil 10 kg. I když se 10 kg možná může zdát hodně, muzikantům nejspíš při koncertě vytrávilo, protože se do něj pustili hned, jak odložili své nástroje. Když jsem teď odcházel z ladírny, tak už byla polovina snězená, takže já si myslím, že je tak vynikající opravdu, jako, co se na Moravě daří, tak to je dobré jídlo, ale vůbec i dobří lidé, takže bylo to pro nás překvapení a no koukejte, už je skoro po něm. A co by šéf-dirigent svému orchestru rád popřál do další 80? Kapela má jaksi svůj status, své funkce dány, jaksi službu na hradě pro prezidenta republiky a myslím si, že za ty léta, desetiletí od revoluce si i u české policie jaksi vydobila jméno stabilní, tím, když to řeknu služebně 3 funkcemi, ceremoniální, koncertní a společenská. Takže možná to trošku symbolicky zhrnu, když má, to o nás řekli novináři, když má policie v heslu pomáhat a chránit, tak policejní hudba má v heslu hrát a bavit.